Tak Honzo, jedno video pro tebe, jo? Takže koukni, jo. Sedačky, ty vole, tohle sto, to je prostě fakt pecka. Že musím říct, že prostě do toho jako pasuje úplně fantasticky, že do toho zapluješ, fakt si jako sedneš, hezký, no. A ten středový panel vypadá takhle, že tam jak u mě vlastně není nic, tak tady je takhle vysoký vlastně až k zápěstí. Tady panel, který se dá odevřít, se to dá vyklopit, tady je 12 V, tohle to tam mám taky, ale se to dá vyklopit, co je tady pod tím, ale to trošku rozeberem, no, asi nic není, tam se vrátím zpátky, ale nějak, tak, počkej, mám se teda nějak takhle zvedat, nevím, na co to je, na nic, na hovno. Čiže to vypadá jak nějaký kabílek, tyho, že by tam byl schovaný. Mohl být tady zatím zacvatkaný. Možná jo, tyho, že by tam dal strčit ten USB kabel za to. Tady by se takhle vytáhl a tam by byl jako smotaný, aby ti tady nepřekážel. Tohle je každopádně na mobil, podle mě. Čiže ten si prostě tady takhle může zavřít. No a pak máš tady takovejhle, jsem si do brýle. Tohle to se dá vyndavat, jsou tam takové jako přepážky, což je docela dobrý, protože když si tam asi prostě tohle to můžeš fakt vyndavat, že buď na pití, když to je širší, tak si to prostě jako takhle nějakým způsobem roztahneš, no. A zase se to takhle dá zavřít, no, a to je takový trošku, ale a už hus, no. Ale funguje to, no, ten pasty. Není to kůže, to je plast, tohle je taková nějaká kuženka na tom, tady taky, to je plastový. Takový hnusný. Ale bral bych toho. No je to celý ten panel také spojený vlastně až tady s tím dozadu, až s tím topením, takže to, když se jich zeptám, mi to přementovali, jak se to řeknou, 100 tisíc, tak to na to pěkně seru. No, jinak co novýho? Tady jsem vlastně nic nenašel. Tady je teda vidět, že to je jenom jako do těch 200, ale to si říkal, že to je tou 70. A jo, a tady je vidět teda LTE. Že to má LTEčko. Jinak teda to má... Ne, je to 2700 teď konc. Všechno stejný tady. Jo, tadyhle, ono to má ty ambient světla, ale to je vidět, když jsem byl v garáži ve tmě, tady se pak svítějí, ale to je nějaká doplatková výbava, to já myslím, že to v týmí dělali taky, akorát, že já to tam nemám. Jo, a tady je nastavitelný, to já tam taky nemám, takže tady je nastavitelný vejška světel, aby svítili nahoru dolů, to já tam člověče nemám. Si myslím, nebo vím. Já nemám tohle, to je osvětlení vozu, tady ty ptákovinky vevnitř. A tohle. Tohle mám. No, teď teda je vidět, že možná, no, tak já tady jezdím pomalu 120, no, ale ta spotřeba jako hezká, 189, ty vole. A to fakt může být jako tím slabším motorem, no. Tohle stejný. Tak, to je stejný. Tak čus.